Názorový duel i velkou politickou diskuzi. Místo manželství jen partnerství pro páry stejného pohlaví. Kdo tady vyhrál? Vyhrál vůbec někdo? Budu se ptát. Vládu a opozici čeká další boj o důchody, tentokrát o změny na mnoho let dopředu. Je vláda ochotná s opozicí jednat nebo protlačí změny i přes odpor opozice? Nabídnu duel europoslance za TOP 09 Luďka Niedermayera a předsedkyně poslanců hnutí ANO Aleny Schillerové. A velká politická diskuze Pavel Žáček, Ondřej Lochman, Radek Vondráček, Radim Fiala, které země Evropy pošlou své vojáky na Ukrajinu. Koho vlastně podporuje Slovensko a jak berou vážně hrozby Kremlu o jaderné válce? Díky za to, že sledujete Partii. A ve studiu vítám Alenu Schillerovou, předsedkyni poslaneckého klubu hnutí ANO a místo předsedkyni hnutí. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A vítám také pana Luďka Niedermayera, europoslanec za TOP 09. Dobrý den. Dobré poledne a díky za pozvání. My jsme divákům slibovali duel Aleny Schillerové a vaší předsedkyně, paní Markéty Pekarové Adamové. Paní předsedkyně onemocněla, přejeme jí brzké uzdravení. Vám, pane europoslanče, děkuji, že jste takto rychle zareagoval, a vám, paní poslankyně, za to, že jste přistoupila na nový model diskuze. Děkuji vám za to, že jste tady. Pojďme na první téma. Dvě ženy nebo dva muži budou moci vstupovat do partnerství, nikoli do manželství. Páry získají další práva, omezení se ale nadále mají týkat práv k dětem. V novele občanského zákoníku to po dlouhých diskuzích a bojích schválila sněmovna. Předloha měla původně umožnit pro geje a lesby manželství se všemi právy, včetně adopcí dětí. Pane europoslanče, já začnu u vás. Nikoliv manželství, jen partnerství, práva, některá ano, některá ale zůstanou osekaná. Dá se tento kompromis pro vás ještě považovat za úspěch? Každý posun správným směrem je úspěch, ale mě tady toto opravdu mrzí. Je sice pravda, že adopce nejsou vyloučeny, budou pravděpodobně probíhat v nějakém velmi komplikovaném režimu. On konec konců, pokud se nepletu, tahanicí, jeden člověk může adoptovat dítě, ale já si myslím, že ta dohoda měla jít někam dál. Mě mrzí, že to téma zřejmě bylo spolitizované a ano, podařilo se najít nějakou politickou dohodu, ale myslím si, že někdo tahá za ten kratší konec provazu a podle mě jsou to bohužel děti, které nemají rodiče, kteří, kdyby ten zákon se dostal kousek dál, tak by měli větší šanci, že najdou někoho, kdo s ním vytvoří rodinu a bude milovat, a nyní to bude prostě komplikované. Čili mě to mrzí. A koalice Spolu se na tom rozštěpila, protože jste nebyli jednotní, hlasy ODS i ten vstřícnější návrh bez názvu manželství se nenašly. Bez hlasů ANO by to možná ani neprošlo. Jak to vnímáte, ten rozpor v koalice? Co je to vzkaz? Za vzkaz pro vaše voliče, pane poslanče? Já si myslím, že to není překvapivé, protože někteří lidi na toto téma mají silný názor. Mě mrzí, že část lidí na to má ten negativní názor. Kdyby měli ten silný pozitivní názor, tak bych to asi vnímal jinak. Ale mě vlastně mrzí, že to téma se jakoby politizovalo. Já si myslím, že tam lidi měli spíš hlasovat podle svého vědomí a svědomí. A to se asi dělo nebo nedělo? Já myslím, že třeba klub ANO tam dostal opravdu politického vítězství, protože může říct, že on rozhodl o tom výsledku, ale ten výsledek podle mě není úplně dobrý prostě. Děkuju. A mrzím na to. Děkuju, paní předsedkyně. Vy to také říkáte, vaše poslanci po tom hlasování říkali, bez nás by to vůbec nebylo. Je to naše vítězství? Je to vaše vítězství? Tak já, bez nás by to určitě nebylo. 116 hlasů hlasovalo v tom konečném finále, pokud se dobře pamatuju, 66 hlasů dodalo. Nebo vlastně hlasovalo pro hnutí ANO, takže bez nás by zcela určitě ten zákon, a pokud vím od svých kolegů, kteří se o to déle zajímají a pracovali na tom, Patrik Nacher, Jana Pastuchová, moji ctění kolegové, tak vím, že 10 let se mluví o posunu v tomto zákoně a bez našich hlasů, a to je potřeba říct, a já tady se nebudu bít prsa, jestli je to nebo není vítězství, ale otevřeně a upřímně říkám, bez našich hlasů by ta novela spadla pod stůl, nebylo by vůbec nic. A já si myslím, že to by nebylo dobře, aby nebylo vůbec nic. On pro nás to taky nebylo jednoduché, protože my hlasovali s výhradou svědomí, každý u nás ten klub má 71 poslanců, a i když převažoval názor ten, který nakonec zvítězil, to znamená pozměňovací návrh pana Navrátila, paní Válkové a vlastně konečné znění té novely ve znění toho pozměňovacího návrhu, ještě si dovolím k němu něco poznamenat těm dětem za chviličku, tak pro nás to nebylo jednoduché, protože když jsem zavnímala v kuloárech, že ten zákon pravděpodobně vůbec neprojde díky absolutnímu rozštěpení, zejména koalice Spolu, kde teda TOP 09, promiňte pane europoslanče, ale TOP 09 si nedokázala prosadit svůj názor, bohužel,
My jsme byli kdysi ve vládě Sobotkové a byli jsme tam v menšině, dokázali jsme si prosadit EET, ale to je prostě už na vás, to já vás tady soudit rozhodně nebudu. Tak nakonec jsem udělala ještě speciální klub v den hlasování. Já jsem dokonce navrhla grémiu, když svolala paní předsedkyně Pekarová Adamová speciální grémium, tak jsem navrhla, pokračujme i po 14. hodině. Prostě už to veďme k hlasování. Nemá to smysl, v pátek se zopakuje to samé, co ve čtvrtek, co ve středu, promiňte. Svolala jsem mimořádný klub a u nás jsme s kolegy debatovali o tom, jak moc jsou schopni podpořit ten pozměňovací návrh v nějakém větším počtu, tak, aby ten zákon skutečně prošel. Vy říkáte, je to naše vítězství, nicméně hnutí ANO bylo 10 let nebo 8 let ve vládě, nejprve ve vládě Bohuslava Sobotky z Lidovci, potom jste měli většinu ve vládě, ale pro narovnání práv pro lidi stejného pohlaví, pro páry stejného pohlaví jste neudělali nic. Já neříkám, že to je naše vítězství, já jsem to nepoužila s dovolením, já říkám, že jsme ten zákon zachránili, tak jsem to řekla, protože to nebyla prostě úplně naše priorita našeho klubu a přesto ale musím říct, že to, co ve finále prošlo, byl původní návrh mého kolegy Patrika Nachera, který toto navrhl v minulém volebním období, ale bohužel nebyla proto vůle to prosadit. Nakonec vlastně to znění prošlo a k těm dětem. Ono prošlo partnerství, to je pravda, prošlo narovnání většiny práv, což bylo velmi důležité. A co se týče dětí, ona trošku se tady zahnízdila taková představa, že se to týká jenom dětí, v níž jeden z toho páru je biologickým rodičem. Není to pravda. Když se podíváte na vyjádření třeba pana náměstka Kněžínka pro legislativní radu vlády v tom vyjádření k tomu poslaneckému návrhu, tak on tam jasně říká, že se to bude týkat všech dětí a dnes už vlastně si může žena nebo muž samostatně adoptovat dítě, projdou tou celým tím martýriem prověřování a pokud si bude chtít její partnerka nebo jeho partner přiosvojit to dítě, projde stejným prostě procesem. To je možná jediný rozdíl, ale možné to bude i u nebiologických dětí. Děkuji. Než se k tomu dostanu, nechám vás reagovat, pane europoslanče, protože paní Šlerová říká, že jste se nedokázali v koalici prosadit svůj názor v koalici Spolu, že jste se tam štěpili. Proto se znovu ptám, co je to za vzkaz vašim voličům, protože pro mladé, zejména pro mladé lidi, je to velmi důležité, manželství pro všechny mělo a má v české společnosti stále podporu a tady jste táhli za ten kratší provaz. Ta koalice se jmenuje koalice proto, protože na některé věci tam panují rozdílné názory a já si cením toho a to nemluvím jenom o této koalici, ale cením si v té politice, když lidi, kteří mají trochu rozdílné názory, se dokážou na něčem shodnout. Čili já tady tohle považuji za nikoliv překvapivé a myslím si, že od začátku bylo zřejmé, že zrovna v těchto otázkách, zejména Lidovci versus TOP 09, ty názory nebudou stejné, ale já teda úplně teďka nerozumím tomu, že když ten stav, a já jsem rád, že vy to tady, paní poslankyně, říkáte, umožňuje za určitých okolností ty adopce, čili je větší šance, že část lidí, kteří nemají rodiče, najdou rodinu, což já považuji za prostě strašně, strašně důležitý, tak pak nechápu, proč se nenašla ochota třeba i těmi vašimi hlasy to dostat o ten stupínek dál. Protože vy říkáte správně, že byly to naše hlasy, ale ty hlasy to nejsou jen tak nějaké hlasy navíc. To jsou hlasy, které rozhodují o tom výsledku. A já jsem rád, že jsme se dostali o kousíček dál. Ale myslím si, že ta dohoda měla vypadat jinak a prostě mě to opravdu mrzí. Jestli dovolíte, ať se tady nedohadujeme jenom, či je to politické vítězství, protože se tady bavíme o lidech, o dětech a já s dovolením přidám názor lidí, kterých se to týká z Instagramu mého profilu. Dva tátové, který vede mimo jiné můj bývalý kolega David Vaníček, který se svým partnerem Michalem vychovává dvě holčičky. A on píše, ta první rovina je emoční, lidská, symbolická. Tu osekali úplně, nejsme hodní být také manželé, ale jen partneři, takže změna. Mínus registrovaní, díky a mluví o politickém pokrytectví. Proč nemohl být i ten název paní poslankyně Šlerová? Víte, když posloucháte to, co říkají lidé, kterých se to opravdu týká. Ano, a já jsem se s velkým množstvím lidí sešla, kteří žijí v jednopohlavním páru, chodí za mnou do mé kanceláře v Brně, takže já mám za sebou celou řadu diskuzí. Samozřejmě sešla jsem se i s těmi, kteří jsou proti tomu. Takže ono to není tak úplně jednoduché, ale já na reakci ještě na pana europoslance a trošku zareaguji na vás. Já prostě ta pětikoalice má 108. Ta pětikoalice to mohla a vždycky říkám, my
vás nepotřebujeme, my vás převálcujeme u důchodu, u daní, u zvyšování daní, tak proč teď se to nepodařilo? A teď jako ta snaha hodit to na hnutí ANO je naprosto, si myslím, neférová, ale tak já jsem na to zvykla. Ale tu otázku jsem nemířila, že něco chci házet na hnutí ANO. Já opravdu cituji názor lidí, kterých se to týká, rozumím, a kterých se to rozumím, osobně emočně dotýká. Rozumím, prostě my, naši kolegové, mý kolegové, ať už to byl Patrik Nacher, ať už to byla paní profesorka Válková, která spolupracovala na pozměňovacím návrhu pana poslance Navrátila z KDU ČSL. Prostě bylo to maximum možného, co hnutí ANO bylo v tuto chvíli ochotno a schopno podpořit. A stejně nakonec jsme ještě překonali se v tom směru, že jsme dodali hlasy, abychom to zachránili. Já se zeptám, já samozřejmě dotyčné pány neznám, ale zeptám se a takto komunikuji na svých sítích, když mi píší a snažím se odpovídat, bylo by bývalo lepší, aby to spadlo pod stůl, abychom se zachovali tak, jak se zachovalo hnutí STAN, které nakonec pan předseda Rakušan, jak jsem četla na jeho sítích, hlasoval proti tomu. No za mě určitě ne. Je to jakýsi posun. Je po 10 letech, já to jen po 13, já to uznávám, ale je to jakýsi posun a je díky hlasům hnutí ANO. Děkuji. Pane europoslanče, pan prezident se vyslovil pro to, aby ten zákon byl schválený ještě v den toho jednání, to napsal na sociální síť X. Počítáte s tím v koalici Spolu ve sněmovně, budu se ptát i paní předsedkyně, že pan prezident ten zákon vetuje v této podobě? To není otázka na mě, protože já opravdu v té sněmovně nejsem, či netroufám si to říct. Co by to znamenalo, myslím, pokud by to pan prezident připojil? Tak především ten zákon nejdřív musí jít do Senátu, či ten Senát bude prvním testem. Já mám pocit, že to byl spíš jeho takový občanský postoj. Já pana prezidenta znám ještě v době, kdy dávno nebyl prezidentem a jeho občanských postojů si vážím, ale doufám, že k tomu nedojde, protože je to opravdu určitý posun. Já doufám, že nebude trvat dalších 10 nebo 20 let, než se sněmovna k tomuto problému vrátí, protože je to problém. Kde berete tu naději? Protože registrované partnerství zhruba před 18 lety bylo schváleno, teď po dlouhých diskuzích, debatách, emočně vyhrocených jsme se dostali sem. Já si myslím, že je tady určitý zklamání a zároveň je tady určitá část politického spektra, která tohle téma jen tak neopustí. Mě ten výsledek mrzí kvůli tomu, že myslím si, že by bylo občas, aspoň občas fajn, kdyby ta politika nebyla o tom počítání těch jednotlivých hlasů, ale byla o to, jestli posuneme dál tu naši společnost. A tady toto rozhodnutí bohužel nechalo strašně moc lidí zklamaných tím, že nemají rovná práva a vlastně ta Česká republika jakoby do toho 21. století ne a ne vstoupit. Čili za mě posun, který je aspoň nějaký viditelný, a tady se asi shodneme, že tam posun určitý je dobrý, ale je to prostě zklamání a já doufám, že to zklamání bude mít nějaký důsledek. Určitě není možný čekat nějakých dalších 20 let na změnu. Na to se chci zeptat i vás, paní předsedkyně. Manželství osob stejného pohlaví umožňuje 36 zemí na světě, 21 států v Evropě, 16 v Evropské unii. Naposledy to umožnilo Řecko. A co dál? Zůstaneme dalších 10-20 let v této nějaké mezipodobě, kde je jiný název, některá práva jsou osekaná? Diváci teď vidí, kde všude manželství pro všechny je umožněno. Uvidíme, ono taky, každá ta země má nějaká specifika, je otázka, jak Řecko, což je velmi konzervativní země, to připouští. Mnoho věřících lidí. Jak tam řeší adopce a tak dále. Ono by bylo potřeba se podívat do střev těch jednotlivých úprav, těch jednotlivých zemí. Neznám je, nebudu tady si hrát na chytrou. To, že jenom srovnají název, ještě nemusí úplně znamenat, že ta práva jsou všechna narovnána tak, jak by narovnána být měla. Ale v tuto chvíli neznám tu podrobnost, takže nedokážu se k tomu vyjádřit. Víte, když za mnou chodili různé páry nebo i různí lidé z komunity LGBT do mé kanceláře, takže jsem tam měla v Brně víc času si s nimi popovídat a probrat jednotlivé příběhy. Ty příběhy se velmi, velmi liší. Někdo bere to, že tady dochází k nějakému posunu, někdo to bere jako zklamání, někdo prostě mě popisoval, ale většina těch příběhů, když si je tak zpětně promítám v hlavě, tak si myslím, že ty problémy, které oni sledovali, nebo ti, kterým jsem mluvila, tak tato novela pokryje.
A já jsem jim vždycky říkala, že toto je vývoj po nějakých 13 letech, který jsem říkala, jak vidím, že to dopadne, protože jsem to předjímala, až tak dopadne. Viděla jsem, jaká je rozpolcenost v rámci pěti koalice, takže se to dalo odhadnout. Jenom jsem netušila, že půjdou tak daleko, že by ten zákon nechali spadnout pod stůl. To mě teda šokovalo, že by klidně to obětovali a nechali by to tak, jak to je 13 let. To bylo pro mě šokující. Tak jsem jim říkala, že prostě toto je vývoj po 13 letech, až ten vývoj jde velmi kupředu a je potřeba prostě počkat, až společnost dospěje do nějakého stádia toho, aby byla schopna toto dále prosadit. Takže já si prostě myslím, že to je jakýsi mezikrok a považuji ho za velice významný, protože tam je velký posun v těch právech a je tam velký posun i v těch adopcích, protože adopce jsou, jsem vnímala, takže byl největší problém. Pane europoslanče, vy ještě kroutíte hlavou, chcete ještě reagovat? Jenom úplně obecně, já mám pocit, že naše země, a teďka nemluvím o posledních dvou, čtyřech, ale mluvím o mnohem delším období, neustále čeká, až vznikne nějaká atmosféra, až se někam posuneme. Ten svět se strašně rychle posouvá. Já bych tady nejraději mluvil o ekonomice, to není naše téma. Já ale taky. Ve spoustě věcích my zaspáváme, máme pocit, že pro něco prostě není prostor. Vy jste během své vlády v tomto neudělali vůbec nic. Teďka tedy jste podpořili nějaký drobný krok a budeme zřejmě čekat na další krok. Stejně tak budeme čekat na kroky v oblasti témat, jako je násilí proti ženám a dětem, budeme čekat s alkoholem, budeme čekat velmi aktivní, s modernizací naší ekonomiky a neustále čekáme a mám pocit, že nás to může přivést do stavu, který se nám fakt nakonec nebude líbit. Děkuji, pojďme k ekonomice, ale nechám vás ještě reagovat i na tu obecnou výtku, pane europoslanče, že Česko spí, že Česko zaostává, ale vidíme to i v těch ekonomických ukazatelích, paní předsedkyně Schillerová. Jsme jedinou zemí Unie, která stále není na těch předcovidových číslech. Ano, ta poslední pravda. Data z Českého statistického úřadu zase nejsou veselá. Nejsme vlastně. To je pravda. Ne, tak už na křižovatce, ale nejedeme zpátky. Ještě neřešíme ekonomiku. Ještě mám reagovat tady na pana Můžete už na tu výtku k tomu, pane, že zaspáváme. Znova zopakuju. Já vím, že nejste v poslanecké sněmovně, takže teď máte trošku handicap a já ho nechci zneužívat v žádném případě, ale znovu zopakuju. Máte tam 108. Mohli jste to prosadit takhle mávnutím kouzelného proutku. My bychom zůstali konzistentní ve svých názorech. Hlasovali bychom pro to, pro co jsme hlasovat chtěli. Tak to jsme ten zákon zachránili. Tečka. Já prostě nemám víc, co bych k tomu dodala. Jenom jednu větu. Pro mě každý poslanec odpovídá za ten svůj hlas. Já to tak vnímám, ano, v Evropském parlamentu. Ano. Já odpovídám za své každé hlasování. Vy jste se postavili na stranu jednoho řešení. Já jsem moc rád, že došlo k tomu pokroku, ale je to prostě škoda. My jsme se postavili na stranu řešení, kde jsme byli schopni najít ještě větší většinu než původně, když jsme se domlouvali na prvním klubu před zahájením jednání poslanecké sněmovny, ale v rámci pětikoalice dokonce byli teda převážně znutí STAN, to předesílám, kteří prostě hlasovali nakonec proti. A to mě, nezlobte se, jak se říká, lidově hlava nebere. Tak už se opakujeme, pojďme od toho. Ano, zákon teď míří do Senátu, uvidíme, co se tam stane. A pojďme na jedno z velkých ekonomických témat, velké politikum, důchody. Ministerstvo práce a sociálních věcí představilo návrh změn důchodů, včetně seznamu náročných profesí, které mohou bez krácení do předčasného důchodu. Návrh jde do parlamentu. Dřívější odchod do důchodu bez krácení se bude týkat té takzvané čtvrté kategorie, zhruba 13 000 lidí, a části třetí, zhruba 109 000 lidí. Rizikovými faktory mají být celková fyzická zátěž, vibrace, zátěž teplem, zátěž chladem. Pane europoslanče, ten návrh je hotový. Vy jste spokojený s tím, co ministerstvo práce předložilo, jakým způsobem tu problematiku chce řešit? Já to nesleduji do detailu tady tohle, ale samozřejmě znám ty kontury. Především jsem rád, že se po strašně dlouhé době našla odvaha udělat něco s penzijním systémem, co je pozitivní, protože v těch minulých letech jsme bohužel zažívali věci s penzijním systémem, které byly negativní. Ten penzijní systém byl absolutně spolitizován. Rozhodování bylo to i za vašich vlád, pojďme být férový, bylo to za vlád. Já nemluvím o posledních pár letech a nemluvím jenom o minulé vládě, ale je to bohužel velmi dlouhá doba, kdy na jednu stranu byla určitá snaha nastavit ten systém tak, aby byl stabilní, aby fungoval. A na druhou stranu neustále docházelo k čím dál tím brutálnějším ad hoc politickým zásahům. Já mám pocit, že v minulém roce, jestli byl deficit penzijního systému 70 miliard, tuším, tak mám pocit, že to je ta suma. A to jsme na začátku demografického zhoršování. Mě strašně mrzí, že vlastně
Zdá se, že veřejnost, já doufám, že politici tomu rozumí, ale veřejnost nechápe, že ten penzijní systém je relativně jednoduchá věc. Můžete si to představit, jako že máte na zahradě nějakou káť na zalévání vody, ona do ní občas voda nateče a pak občas tou vodou zaléváte. Ten penzijní systém funguje tak, že ty příjmy určují to, jak se daří naší ekonomice, a tady se asi shodneme, že chceme, aby se ekonomice dařilo co nejlépe, a jak se vyvíjí naše demografie, jak nám stárne populace. To je ten přítok do toho. No a ten výtok je, kolik lidí a jaké penze dostávají. A tyhle věci se musí být v nějaké rovnováze. Ta rovnováha musí být prostě středně dobá, protože jinak ti lidé, kteří dneska platí do toho systému, se nedočkají toho, že ty peníze jako důchodci budou dostávat. A teďka k té reformě máme tři parametry, které jsou důležité v penzijním systému. A které mohou zaručit tu rovnováhu. A to je doba odchodu do důchodu, to, kolik penzisté dostávají a kolik platí aktivní obyvatel. Sociální pojištění té daně. Přesně tak. A tahle reforma se snaží to dostat do větší rovnováhy, což si já hrozně vážím. Zároveň jsem rád, že po letech, a já nevím, proč třeba vaše vláda se k tomu neodhodlala, se hledá to řešení těch profesí. Vy jste o nich mluvila docela přesně, o lidi, kteří pracují v takových profesích, že se nedá očekávat, že budou v 65 schopni. A nebo i déle, tak jak počítá návrh ministra Jurečky. Takže že se hledá nějaké řešení, které nepoškodí ten systém, to znamená nepoškodí penze těch ostatních a zároveň těmto lidem pomůže. Já si myslím, že diskuze o jednotlivých detailech nastavení toho parametru je určitě možná. A myslím si, že pokud by někdo přišel do toho, že třeba chce, aby se platilo více, a zároveň vymyslí, jak budou ty penze vyšší, ta jediná možnost je, že se do penze půjde později, anebo pracující budou odvádět mnohem větší odvody. O tom všem se dá diskutovat, ale já mám pocit, že bychom měli odpolitizovat, teda respektive mimo politiku, dostat ty zásahy do systému, který ho činí neudržitelným. A bohužel to se v těch minulých letech, a nemluvím o konkrétním rozhodnutí a konkrétní vládě, ale to se stalo. A teďka já si cením té odvahy to napravit. Děkuji. Paní předsedkyně, ty detaily pan ministr Jurečka představil, naposledy seznam náročných profesí. My už jsme slyšeli kritiku z hnutí ANO, že takto se vám to nelíbí. Co přesně se vám nelíbí? Tak nám se především nelíbí to, a já jsem velice pozorně minulou neděli poslouchala pana ministra Jurečku, byl ve vašem pořadu. S panem Juchelkou. S panem Juchelkou, ano. A on tam, nám se především nelíbí, že do dneška jsme neviděli žádná data, žádné podklady. On to představil minulý týden, ale ta data pořád nikde nejsou k dispozici. Data, a myslíte, především, jako nějaké propočty, výpočty, ano, jak to bude dopadat na rozpočet? Samozřejmě. Nás čeká teď na jaře, po 5 letech, musí Ministerstvo práce a sociálních věcí zpracovat takzvanou zprávu o udržitelnosti důchodového systému. Ona se dělá každých 5 let a tam má být zhodnoceno doba dožití, udržitelnost, všechny ty věci důležité. To je přesně popsáno, jak má ta zpráva vypadat. Na tu bychom měli počkat, protože tu má za povinnost ministr někdy v dubnu, v květnu prezentovat veřejně, tak jak mu to ukládá zákon. Tu zprávu zatím jsme neviděli a neznáme. Pan ministr mluvil sice na tiskové konferenci, podklady opět žádné nemáme, a on tady říkal to minulou neděli, že ho mrzí na hnutí ANO, že hnutí ANO zatím za 2 roky nic nepředložilo. A já říkám tady velmi tvrdě, protože už mě to fakt štve, aby pan ministr přestal tady s touto falešnou hrou. On je ministr práce a sociálních věcí, on má za sebou tisícihlavé ministerstvo, on má jasně položit podklady na stůl, on je musí mít přece zpracované. Jestli on pracuje s dobou dožití, a předpokládám, že tu má podloženou a bude muset jí předložit v té zprávě, kterou musí teď někdy z jara předkládat na vládu a veřejnosti, tak přece on, já opakovaně říkám, předložte nám data, zda se ti lidé dožijí toho věku ve zdraví. Když to byla zásadní připomínka připomínkovém řízení k tomuto zákonu ministerstva zdravotnictví. Do dneška taková data nemáme, a vymýšlet si, že hnutí ANO to má předložit, no to snad nemyslí vážně. My jsme dneska v opozici, on má tu odpovědnost, on má za sebou ten aparát a on má tato data předkládat. Opět jsme neviděli. Opět víme, že z té skupiny 3, kde je zhruba 450 tisíc lidí, pokud se nemýlím, tak vybrali 120 nebo 119. 109 podle toho údaje. 109, dobře, 109 tisíc lidí. Podle čeho? Podle jakého kritéria? Proč ty ano, proč ty ne? Kde takže to bylo konzultováno? Takže nesouhlasíte s tím, jak je to navrženo? Vůbec, jak je to navrženo. Prostě on řekne,
prodloužíme věk odchodu věku do důchodu. Potom říká, nebude se to týkat čtvrté skupiny, tak ta je malá, tam se to nebude týkat 13 tisíc lidí. Dobře, to o tom nebudu vůbec debatovat. Té třetí skupině říká, bude se to týkat zhruba, já nevím, necelé nebo kolem čtvrtiny z toho celkového počtu. Proč? Na základě čeho? Kde jsou ta data? My to chceme vidět. Kde to bylo probíráno s tripartitou, s opozicí? To přece je zákon, který nezůstane tady jenom do konce volebního období. On by měl mít zájem na tom, aby třeba my jsme k tomu jako nejsilnější, byť opoziční strana, si řekli svoje. My příště můžeme být ve vládě. To jsou věci, které nám vadí. A já nebudu sdílat s panem ministrem, a říkala jsem to jak panu prezidentovi, tak jsem to říkala opakovaně, já nebudu dělat žádné PR schůzky, abychom se vyfotili, zasmáli se a prostě nic. Dostali jsme tam nějaké tři papíry, kde není popsáno vůbec nic. To prostě dělat nebudu. To je jenom divadlo pro veřejnost. Děkuji, pane europoslanče, vy jste ekonom. Důchodové změny přesahují jedno volební období. Měla by tady vláda hledat řešení i s opozicí, protože je pravdou, že jedna strana může být jedno volební období ve vládě, druhé v opozici. A tady se to opravdu týká všech. Je to velký zásah do sociálního systému a do životů lidí. Děje se to podle vás tak, jak sledujete tu debatu opozice vláda na české scéně? Tak já mám tu výhodu, že já v té české politice se nepohybuji, či můžu upřímně odpovědět, že je potřeba, aby existovala širší shoda, protože už mnohokrát se stalo, že k nějakému kroku v penzijním systému došlo a potom byl demonstrativně zrušen následujícími vládami. Tak jako například po vládě ODS a po pravicové vládě nechci, sociální demokracie. Já nechci nějak labelovat ty vlády. Ale já to popisu pro diváky. Ale je to, ano, ten druhý samozřejmě pilí. Je to druhý tak. Pilí. Druhá věc, já s vámi naprosto souhlasím, že ten penzijní systém, ty rozhodnutí by se měly dělat na základě opravdu kvalitních čísel. S tímhle naprosto souhlasím, ale ty kvalitní čísla budou mít smysl pouze tehdy, pokud se politici aspoň v určité formě zavážou, že budou ty výsledky respektovat. A to, co my jsme právě zažili, a zejména v minulém období, by ad hoc zásahy do penzijního systému proti těm nastaveným valorizačním mechanismům, které právě vycházely z těch čísel, tím, že vlastně celý ten systém se úplně zdestruoval. Čili já myslím si, promiňte, co bylo, to bylo, pojďte být ale konkrétní, potřeba je. Rozumím, ale pojďte být po konkrétní, pane europoslanče, teď mluvíte o tom navýšení nebo změně valorizačního vzorečku. Ano, samozřejmě, protože tam byly ad hoc prostě zásahy, které nás přivedly k tomu 70 miliardovému deficitu. Já plně chápu tu obavu o zdraví lidí některých profesí, plně chápu, ale v rámci toho systému se to dá udělat pouze navýšením odvodu těch zaměstnavatelů, kteří zaměstnávají tyhle profese, a pak se musíme zamyslet nad tím. Tak s tím počítáme ministerstvo práce. No ano, ale proto zvolilo ten užší rozsah. My bychom teoreticky mohli říct, tak to uděláme úplně pro všechny tady tohle. Že jo, budeme chodit dřív do důchodu a zaměstnavatelé budou dále odvádět mnohem víc na penze, ale důsledkem toho budou zaprvé nižší mzdy, protože ten vyšší odvod se promítne do nižších mest, ale také celkově nižší konkurenceschopnost ekonomiky. Jak už jsem říkal, do té kádě musí něco přitékat a my už máme problém, že naše mzdy jsou zatížené poměrně významnými odvody a navyšovat je opravdu problematické, či opravdu musíme hledat to řešení v rámci té trojčlenky a nespoléhat na to, že, jak kdysi řekl jeden premiér, zdroje se najdou. Tím premiérem byl Bohuslav Sobotka, který říkal, že respektive to byl Vladimír Špidla, pak to říkal Bohuslav Sobotka, který říkal, že ty sliby nebyly zasazeny do ekonomického rámce. Paní Šlerová, pojďte nejprve reagovat na tu výtku pana europoslance, že tam byl spolitizovaný zásah do toho systému a že to způsobilo velký disbalanc. Tak já se k tomu výroku pana Špidly taky hlásit nebudu. Jo, takže, že zdroje jsou. Ano, přesně tak. Tak já promluvím k těm zásahům nejdřív. Ne. Tady nevznikl ten deficit v důsledku toho, že v důsledku těch kroků, které udělalo hnutí ANO. Já si dokonce pamatuju, než přišel covid, že jsme měli plusový ten rozdíl, já tomu neříkám důchodový účet, protože neexistuje, to je rozdíl mezi vybraným sociálním pojištěním a vyplacenými důchody. Tak, aby to jenom pro diváky, aby to chápali. A bylo to plusové, bylo to 2 roky a bylo to v důsledku ekonomického růstu. Protože když podpoříte ekonomický růst, tak samozřejmě to má pozitivní vliv na spoustu věcí, ale má to vliv i na to, že rostou mzdy, roste vám sociální odvody a má to pozitivní vliv tady na výběr
výběr pojistného a tedy samozřejmě na vyplácení důchodu. Samozřejmě by bylo potřeba podpořit i rodinnou politiku. Já jsem teď minulý týden, nemáme tolik prostoru, ale teď minulý týden vyšla zpráva o rodině. No to jsou katastrofální čísla, jak rodiny omezují nákupy jídla, šetření na energii, šetření na výdej týkající se dětí. To všechno povede k tomu, že těch dětí bude méně a jejich méně, porodnost nám klesá. To jsou další kroky, které potřeba, které prostě se teď nedějí a ta ekonomika je zaškrcená a proto se do toho deficitu dostáváme. A my jsme udělali v podstatě dva kroky za dobu, co jsme byli ve vládách. My, myslím těch 8 let, my jsme zvýšili do toho valorizačního vzorečku, jsme navýšili průměrnou mzdu 10%, dali jsme tam 10%, předtím bylo 9% a bylo to logické, protože jsme byli v období ekonomického růstu a protože rostly mzdy, tak jsme chtěli ty nůžky, které se vlastně rozevíraly mezi důchodci a mezi ekonomicky činným obyvatelstvem, aby se trošku zavřely. To byl jeden krok a já si za ním stojím. A pak byl druhý krok, že jsme přidali důchodcům, kteří mají 85 let a více, tisícovku navíc, protože samozřejmě dneska máme lidi, kteří jsou 20 let v důchodě, přes 20 let a šli tam za nějakých jiných podmínek, takže jsme to chtěli jednorázově vylepšit. Ještě víme, že nad 100 let a to už ten zákon nedlouho mají 2000 navíc. Takže to byly kroky, které měly parametricky narovnat důchodový systém. To nebylo nic, co by dneska vyvolalo ten deficit. Ten deficit vyvolává to, že nám prostě padají mzdy. Máme největší propad, já vím, že se to počítá z nominální, ale my máme největší dopad reálních, ale samozřejmě i ty nominální nám stagnují a logicky se nám tedy ten výběr pojistného, byť máme vlastně nejnižší nezaměstnanost v rámci zemí EU. To je takový trošku jako malý podivný zázrak, který se tady děje. A proto vlastně nám i teď ten deficit se tady takto objevil tím propadem ekonomiky. Měl by, teď jsem viděla odhady, na rok 24-25 by se měl zmírnit ten deficit. Ale jestli vy uděláte, a teď jsme se zatím bavili jenom o tom pozdějším odchodu věku do důchodu, a my jsme říkali, musí to jít ruku v ruce s těmi profesemi a chceme vidět ta data. My jsme neřekli, že se o tom nechceme bavit. My chceme vidět ta data, já nebudu se bavit o ničem. A jestliže my uděláme, jestliže vy tam zpátky ten vzoreček snížíte, tak samozřejmě teď v těch prvních letech, kdy ty mzdy rostou minimálně, skoro nerostou vůbec, tak to neudělá nic. Ale udělá to v době, kdy nám opět začnou, já doufám, že ta doba přijde, že snad ekonomiku podpoříme a prostě budeme tady mít zase ekonomický růst, tak to bude zase obrovský problém. A my jsme chtěli na expertní úrovni se o tom bavit. Vidíte, že se s vámi tady nehádám teď politicky, ale bavím se o konkrétních věcech a o tom ta debata nikdy nebyla. Byť jsem o ní volala po ní a byť jsem psala i dopisy, maily panu ministrovi na toto téma. Děkuju, pane europoslanče. Ta výtka k tomu, že teď vláda zaškrtí ten důchodový systém příliš a mzdy potom porostou, důchody méně a českým seniorům se začne dařit hůř. Součástí toho z mého pohledu správného systému je, a my ho částečně máme, že každých pár let by se měl ten systém rekalkulovat. A já tady rozumím tomu, co paní Šerová říkala, že vy jste měli nějakou víru, že ty změny jsou udržitelné, že budou fungovat, ale prokázalo se, že nefungují. A můžeme se bavit o tom, co jsou ty důvody pro to, ale teďka vidíme, že nefungují. Teďka ten systém je na neudržitelné trajektorii. Já myslím, že ten cíl máme vlastně všichni odpovědní politici stejný. Ten systém by měl platit nejvyšší penze, které si může dovolit tak, aby bylo jisté, že i ti, kteří teďka v penzi nebudou, se jich dočkají. Teďka prostě v téhle situaci nejsou a myslím si, že ty parametry se musí změnit. Myslím si, že ten předpoklad, že s těmihle čísly se to dá udržet, se prostě dá vyvrátit. Ale to bychom se museli na to podívat, jakkoliv reálné mzdy začnou růst. Na tom se snad ekonomicky shodneme, tak tam prostě musí být nějaká změna. Nejsme teďka v udržitelném nastavení, ale já musím říct, že opravdu ten problém růstu ekonomiky, ten mě docela trápí a tam teda bohužel ten nerůst byl založený před mnoha lety, kdy jsme, a před chvilkou jsme se o tom bavili, kdy jsme zcela podcenili to, že ta naše ekonomika se prostě musí modernizovat. A že tam vidíte ten důvod, že nerosteme, že jsme se nevrátili na předcovidovou úroveň? Samozřejmě my jsme dostali nadprůměrně velkou ránu ruskou invazí na Ukrajinu, protože naše ekonomika byla surovinami a energiemi hodně propojena s Ruskem. Velmi nám ublížilo to, že jsme dlouho posledních 10-15 let neinvestovali do energetiky, proto ten dopad byl ještě větší, než by jinak musel být.
ale vůbec ta naše ekonomika, je to také vidět jako v té politické retorice, a zdůrazním, nemluvím o jedné politické straně, nikoho nejmenuji, je takový, že ten svět sice něco tam děje, a nebojte se, to vlastně není tak horký. Ty změny jako nebudou potřeba, ta modernizace, digitalizace, dekarbonizace, to vlastně nebude takové velké téma. A já teďka vidím prostě dnes a denně, jak obrovské téma to je. Jsem byl pátek ve Škodovce a pak jsem hrdý na to, co se tam děje, protože oni během velmi krátké doby vlastně museli zavřeli půlku motorárny a všude se tam vyrábí baterie, protože kdyby se tady tohle nedělo, tak ta továrna půjde dolů. Ale stejně Škodovka podle těch informací, které máme, má propouštět několik tisíc lidí. Mm-hmm. Těch strukturálních, a to je to, o čem mluvím, když člověk si myslí, že ten svět se nezmění. Já si taky vzpomínám na dobu, kdy některé firmy, když nastala digitální fotografie, tak říkali, ale to je jenom nějaká přechodná móda, budoucnost patří kinofilmu. Na tom vlastně dojela velká část obrovské slavné, historicky proslavené firmy Kodak. Pamatuji si na dobu, kdy prostě trh s audiem, videem byl dominován CDčky a kazetami. Taky si určitě někdo myslel nějakou dobu, že takhle to bude furt. A ta změna je prostě strašně, strašně rychlá. A když ta ekonomika zaspí, když ty firmy zaspí, tak potom přijde účet, který je hrozně vysoký. Čili já bych byl rád, kdybychom tady toho nepodcenili. A poslední větu, jinak to, že tu širší politickou schodu je možné najít pouze nad čísly, to podepisu. Já se s dovolením ještě vrátím ke věku dožití ve zdraví, respektive k tomu, k té 65-leté hranici, která se těmi návrhy ministerstva práce prolamuje. Říká, že to bude posuzovat ad hoc podle toho, jaký je věk dožití, ale věk dožití ve zdraví se nezvyšuje, pane poslanče. My jsme jako česká společnost připraveni na to, že budeme chodit do důchodu v 67 letech. Teďka, když se vrátím pár let zpátky, tak pamatuji si, a vy jste to zažívala jako ministryně financí, určitě různé hodnotící zprávy Evropské unie, které nás neustále upozorňovaly, že se musíme dívat společně na zdravotní a sociální a penzijní systém. Protože ano, to, že ten věk ve zdraví se neprodlužuje, často taky souvisí s životním stylem a s těmito věcmi, to je samozřejmě velký problém, protože my formálně můžeme říct, že ten člověk by měl pracovat ne do 65, ale do 66, a když on bude v situaci, kdy v 61 bude zdravotně na tom tak špatně, že vlastně bude pobírat zdravotní nebo nějaké sociální dávky, tak vlastně to přestává hrát roli, tady tenhle posun. Ale ty věci, na ně se musíme dívat společně a řešit je prostě společně, a bohužel jsme to nedělali. Čili to pro mě není jako argument, že protože máme problém s dožitím ve zdraví, že nemáme dělat penzijní reformu. To tak není. Naopak musíme hledat to, aby byl udržitelný nejenom penzijní, ale také zdravotní systém, a musíme hledat cesty, jak tu délku života ve zdraví prodloužit, což určitě jde, protože spoustu lidí v Evropě s tím hodně věcí dělá. Je to i v návrzích NERVů, v těch posledních asi 37 návrzích, jak zlepšit prevenci, zlepšit zdraví obyvatelstva. Paní poslankyně, paní předsedkyně, jak jsem vás poslouchala, vy vytýkáte vládě špatnou komunikaci, že ministerstvo s vámi nekomunikuje, že nemáte data. Co vám nejvíc vadí z těch návrhů, které ale už známe? Víte, je to ten věk, který se prolamuje, 65 let. Bezesporu. Je to ta věc, na které se to možná celé zasekne? Já bych si dovolila navázat. Vy jste položila otázku panu europoslanci ohledně doby dožití. A já jsem slyšela vlastně, já jsem sledovala veškeré veřejné výstupy, které byly kolem té tiskové konference pana ministra Jurečky v pátek. Abych prostě věděla jsem, že jdu k vám, taky abych vlastně byla v obraze, v úterý jdeme k panu prezidentovi, pozval nás jako hnutí zástupce hnutí ANO debatovat nad tímto zákonem. Jde tam vy a vaši kolegové? Jde tam Karel Havlíček, já a Aleš Juchelka. Jsme pozvaní v tomto složení. Budeme o tom s panem prezidentem debatovat. A pan ministr si vlastně rozporoval. On říkal, my máme podklady od příslušných institucí, které spadají pod ministerstvo práce? Zdravotnictví. Takže bychom je rádi viděli, protože opět je neprezentoval. Pak zas řekl, že je to pocitová věc, protože se to zjišťuje dotazníkovým šetřením, což je částečně pravda. Takže kde je ta pravda? Jak to má zjištěno? Jak to má ověřeno? Přece oni vychází
Tak zatímco jsem měla možnost vyslechnout v médiích, přečíst si ve veřejných zdrojích, tak oni vychází z nějakých, že lidé už nejsou schopni pracovat v těch těžkých energeticky náročných třeba provozech, to samozřejmě s tím nesouvisí, že tam je to velmi komplikované, ale my můžeme mít také spoustu profesí, kde lidé už nebudou schopni se rekvalifikovat. Už prostě v těch 65 je nikdo nerekvalifikuje na nějaký jiný typ práce. To přece mohou být i profese, které nejsou jenom, zaprvé nechápu, proč jenom 109 tisíc, to by také chtělo vysvětlit, a pak nechápu celou řadu profesí. A to by právě vyplynulo z té debaty. Já jsem slyšela nedávno mluvit nějakého poradce vládního, který říká, no ale ono, máme strach, že se to spolitizuje, ale to nejde tlačit silou. Toto nejde tlačit silou. A ještě navážu na pana europoslance, jestli mi dovolíte jednu větu. On mluvil o tom, o ekonomice, o podpoře ekonomiky. Ano, to je velká pravda. Tady nejde o žádné bagatelizování. Mě to trápí úplně stejně jako vás. Věřte mi, že mě to trápí, protože mohu sedět příští vládě například. Možná ne, možná ano. To rozhodnou voliči. A rozhodně mě to trápí. A rozhodně mi trápí to, že tady se rezignovalo na bolševickou ekonomikou. Rozhodně mi trápí, že se tady nedělají prorůstové kroky. Že nám pokles ekonomiky teď podle posledních makroekonomických čísel a prognózy o 1,2% je méně, teď to je 100 miliard na HDP. To jsou věci, které mě trápí. A tam si myslím, že by měly jít boje politické stranou. Bohužel nejdou. Pojďme uzavřít důchody. Já jenom poznámka k výběru těch náročných profesí. Pan ministr Jurečka říkal, že těch 109 tisíc lidí z té třetí kategorie tam, protože už dneska mohou zaměstnavatelé chránit některé své zaměstnance před prachy hlučností ochrannými pomůckami. To pro vysvětlení, mluvila jsem o tom s panem ministrem v pátek. Paní předsedkyně, když vás poslouchám, co budeme vidět přes léto v poslanecké sněmovně, až tam ministerstvo práce ten návrh pošle? Budete opět chtít i obstruovat, půjdete až tady do těch krajností, které jsme viděli při projednávání změn, ať to byl balíček, nebo ať to byly právě důchodové změny? Já se připravuju na jednání s panem prezidentem, takže já si procházím to, co si procházet mohu, to, co ty zdroje, ke kterým jsem se dostala. Tam je celá řada věcí, které vůbec nejsou parametrickými změnami důchodového systému. Například tam už se teď opravuje. Víte, jak jsme tady debatovali a jak prošla ta další novela zákona o důchodovém pojištění, která se týkala především odchodu do předčasného důchodu, kde se změnily parametry. My jsme ji napadli ústavního soudu, leží tam, čekáme na nějaké rozhodnutí ústavního soudu, tak ta už se tam opravuje. Takže tam je celá řada věcí, které vůbec nesouvisí s tím. Asi nejzásadnější věci, a na tom se shodneme, tak je zaprvé vlastně prodloužení odchodu věku do důchodu. O tom tady celou dobu se bavíme, nemáme data, nevíme proč ty ne. Prostě nemáme tam žádnou veřejnou pořádnou diskuzi, nevíme, jak bylo vypořádáno připomínkové řízení. To pořád všechno ještě není dostupné. Ono to teda teprve putuje na vládu, takže já doufám, že s námi někdo mluvit ještě bude, ale z toho jsme teda docela zdrcení. A pak druhá věc je samozřejmě zpomalení růstu důchodu, zejména změnou těch parametrů valorizačního vzorečku. A tam opět chceme se bavit o tom, kam to povede dál, proč to není provázáno třeba s třetím pilířem, s větší motivací, aby si lidé spořili. Prostě my máme celou řadu k tomu podnětu, ale říkám, s námi nikdo nemluví a hlavně nám nepředkládá data a tvrdí, že jsme měli něco zpracovat sami, považuji za naprosto licoměrné ze strany pana ministra. Pane europoslanče Niedermayere, když posloucháte opozici, ale i vládu, jak zachází s tím návrhem, pokud se nenajde ta shoda mezi vládou a opozicí, protože, jak tady říkáme, je to změna, která je mnoho let dopředu. Měla by vláda protlačit ty změny na sílu? Má 108, respektive 109 poslanců v poslanecké sněmovně. Mohla by to udělat? Můžeme se vrátit k tomu, k té diskuzi na začátku o manželství, partnerství stejně pohlavních partnerů. Můžeme se dostat k nějakému kompromisu a teďka je důležité, aby ten kompromis byl mnohem lepší než ten kompromis, ke kterému došlo v té první věci, protože ta situace je prostě vážná ekonomicky, protože náš stát nakumuloval už velmi výrazný dluh a vlastně
ten náklad na obsluhu dluhu škrtí státní rozpočet, čili jestli někdy před 10 lety by existoval určitý prostor pro nějakou flexibilitu v penzijním systému, teďka je to prostě mnohem komplikovanější. Čili já bych řekl, je to skoro ekonomická nutnost, protože pokud se nenajde dobrá dohoda, tak je to další, já nechci říct hřebíček do rakve, to je příliš silné tvrzení, ale další část toho puzzle, který tu českou ekonomiku dostává do stavu, ve kterém bychom nechtěli mít. Od ekonomiky, od které se očekával před nějakými 10-20 lety opravdu velký výkon, do ekonomiky, která zaostává za zbytkem Evropské unie, a to ještě vůbec nic neříká, jak moc zaostáváme nad těmi nejprogresivnějšími zeměmi Evropské unie, jako je třeba Švédsko. A mě tady, já úplně souhlasím s tím, že ta penzijní reforma je strašně složitá. Všechny ty detaily jsou strašně složité. Ale pojďte se, vy jste byli dlouho ve vládě, vy jste nic takového nenavrhli. Můžeme diskutovat o tom, jestli změny, které jste udělali, jak moc to zhoršili. Vy říkáte, že jste měli nějaký předpoklady. Ano, nikdo nemohl očekávat ruskou agresi a tady tyhle věci. Ale asi to bylo tak složitý, že vy jste to ani nepředložili. Či prosím vás, jenom vezměte vážně tu snahu to posunout dál a vytvořit nějaký konsenzus, který v téhle zemi bude prostě platit aspoň několik dalších třeba 10-15 let, a smete tu otázku, zdali máme udržitelné penze nebo ne, aspoň na nějakou dobu ze stolu. To už je, ta situace naší ekonomiky je opravdu vážná a nemůžeme si dovolit pokračovat v tom, že budeme prohlubovat naše deficity, kumulovat dluh a tak dále. Než nám prostor, paní Šlerové, k tomu apelu, který tady jste teď přednesl, měla by to ale vláda protlačit i na sílu, i přes odpor opozice, pokud je to její plán a pokud to tak chce ministr práce? Samozřejmě nejlepší plán je najít aspoň trochu širší schodu. To second best, pak se bavíme o tom, že nebude nic, ta situace se bude dále zhoršovat, ten systém bude neudržitelný, bude ten systém strašně nezodpovědný k těm mladším ročníkům, a čím mladší, tím větší, protože ti budou platit a nebudou mít jistotu, jaké penze dostanou. Bude se prohlubovat náš dluh, bude růst dluhová služba bude vytlačovat další výdaje ze státního rozpočtu. Takže pravděpodobně by bylo lepší v tu chvíli jít i na nějakou menší většinu, ale já doufám, že přece jenom v té české politice existuje nějaká míra zodpovědnosti a že se podaří nějaké řešení najít. Čím víc by se otevřely ty čísla, čím víc by ta diskuze začala od lidí, kteří rozumí těm číslům, a zároveň ti politici by řekli, že sníží tu svoji politickou pravomoc ten systém ohýbá, tak tím větší je pravděpodobnost, že se nějaká dohoda najde. Děkuji, paní Šlerová. Tak já musím zareagovat. Ať vlády, ve kterých my jsme seděli, nebo vaše vláda, ani jedna, obě dělali jenom, a vy chcete dělat parametrické změny. To není důchodová reforma. Promiňte, paní Šlerová, ale vy jste to měli, vláda Andreje Babiše to měla v programovém prohlášení, slibovala to voličům. A také jsme udělali jenom parametrické změny. Je pravda, že zabrzdil to COVID, nebudu se vymlouvat, za 30 let žádná vláda. A nebyla tam ani asi politická ani shoda se sociální demokracií. Udělali jsme parametrické změny, vy taky děláte parametrické změny. Důchodová reforma se měla udělat v dobách privatizace, když byly stovky miliard na účtech, tehdy se ta doba prostě, ale u toho jsme nebyli ani jeden z nás, je to prostě tak, jsou to jenom parametrické změny a nic jiného už ani nebude. O tom, že bychom měli hledat tu dohodu, to je prostě bezesporu, protože pokud to bude tato vláda tlačit na sílu, zatím protlačila dvě změny zákona o důchodovém pojištění, obě jsme napadli ústavního soudu, tady samozřejmě dlouhá jednání v poslanecké sněmovně, obstrukce a tak dále, a povede to jenom k tomu, že pokud budeme vládnout my uděláme naprosto komplexní revizi všeho. Neříkám, nebudu teď vyhrožovat, Čili říkáte, že to zrušíte, pokud bude ANO mít vládní Uvidíme, co projde nakonec, uděláme kompletní revizi. A k té dluhové službě, pane europoslanče, já si jenom dovolím 4 čísla rychle, vím, budete rozumět a věřím, že i naši diváci. Když hnutí ANO v roce 14 přebíralo ministerstvo financí, zadlužení bylo 44,4% HDP, dluhová brzda v tehdejší, teda promiňte, dluhová služba tehdy byla 55,9 miliardy v tehdejších cenách, takže to bylo samozřejmě dost. Když jsme ho odevzdávali v roce 2021, bylo zadlužení 42%, to jsou čísla ministerstva financí, náklad na dluhovou službu byly 49,7
2,7 miliardy. To, že nás teď třikrát rychlejším tempem pan ministr financí zadlužuje, prostě to je jeho zodpovědnost. A samozřejmě, že máme teď dluhovou službu skoro jednou takovou, to je také jeho zodpovědnost. Čili chápu, zrostly nám úroky, snažím se být prostě v tomto směru spravedlivá, ale to jsou tvrdá čísla. Takže není to tak. Není to tak, jak tady říkáte. Pane europoslanče. My jsme právě naopak jsme se snažili. Tohle je nedůstojné bývalé ministryně financí, protože zaprvé vy určitě víte, že ekonomika se vyvíjí cyklicky a vy mluvíte o té nejpozitivnější části ekonomického cyklu, která nesouvisí s fungováním státu, ale je to ekonomický cyklus. Ne, já mluvím o celé řadě opatření, které jsme udělali v boji s šedou ekonomikou. Ano, vy jste opravdu výrazně prohloubili deficit státního rozpočtu. Ne. Počkejte, já vám dám prostor k reakci, pane europoslanec. Ty zase vy velmi nedůstojně směšujete covidovou dobu a předcovidovou dobu. A držme se reálných čísel. Děkuji, já vám dám potom prostor k reakci. Ano, děkuji. Pane Niedermayer. Snad všichni víme, co to je strukturální saldo státního rozpočtu a to se právě tahle vláda zdědila největší strukturální saldo určitě za 10-15 let. A to strukturální saldo bylo výsledkem bohužel té minulé vlády, kdy opatření, která měla být jednorázová, se stala opatřeními trvalými. A to nás prostě dostalo do této situace. Stejně tak asi lze těžko vinit českou nebo německou nebo americkou vládu z té inflační vlny, která vznikla v kombinaci covidu a poruch dodavatelských řetězců. Čili to, že takhle enormně vyskočily úrokové sazby, to je prostě realita. Ale vy přece víte, že moje politická strana byla velmi silně proti tomu, aby došlo k trvalému snížení daní, které vy jste z části opozice prosadili a které vlastně udělalo největší ránu do toho státního rozpočtu. Čili myslím si, že pokud se týká dluhové služby, tak přece jenom to, co jste říkala, neodpovídá skutečnosti a myslím si, že je dobře, že tahle vláda našla odvahu se pokoušet ten deficit snižovat, i když, protože je to výsledek politických diskuzí, tak asi málo který ekonom tomu bude tleskat. A ono je to stejné jako s těmi důchody. Vy říkáte, ano, my jsme dělali parametrické změny, my se shodneme na tom, že u nás už důchodová reforma, velká důchodová reforma nebude. Ten čas jsme promeškali a je to prostě obrovská chyba tehdejších politiků, ale vy jste dělali ty parametrické změny, které nás posunuly k tomu deficitu, zatímco tahle vláda se snaží udělat parametrické změny, které nás posunou k víc udržitelnému systému. A bohužel stejně tak je to s tím státním rozpočtem. Vy jste udělali některé strukturální změny, které výrazně prohloubují deficit a tahle vláda se snaží udělat strukturální změny, aby snížila ten deficit. Ano, hrozně to dře, protože ta ekonomika není silná. Fiskální restrikce nikdy nenastartovala ekonomický růst, to snad jako ekonomka chápete. Právnička, čili trošku uberme jako na tom, byla jste ministryně financí, tak ano, uberu. Ano. Takže trochu uberme na tom, že ten problém vznikl v posledních dvou letech, nevznikl v posledních dvou letech. Tak děkuju, paní Šlerová. Tak teď bylo toho moc, já jsem si nestihla ani poznamenávat. My jsme tehdy, když jsme přebrali ministerstvo financí, tak použiju takovéto udarnické vyhrnuly rukávy a skutečně jsme zatočili s šedou ekonomikou. Nepopřeme to, a to jsou čísla Evropské komise, vy jste tomu nejblíž, že takový VIT byl 17,7%. Teď ke konci roku 2021 čísla Evropské komise je 7%. Každé procento je 10 miliard. No a samozřejmě třešinkou na dortu bylo i EET, hlavní bylo kontrolní hlášení. To byly ty zásadní kroky, které nebyly schopni žádní předcházející ministři financí do nich sáhnout a udělat je a nastavit a nezvyšovat ty daně, ale vybírat je řádně od všech. To dnes nevidíme. Boj šedou ekonomikou úplně stagnuje. Vidíme cash only, co dokázal ministr financí Stanjura, jenom zrušit EET. EET byl doplňkový nástroj, byl spolitizovaný, bohužel přinášel by příjmy do státního rozpočtu, dneska by to bylo kolem 20 miliard, bohužel byl zrušen a vidíme tady prostě jenom znovu se vrací fenomén výplat na ruku, tak jak potvrdila i generální ředitelka finanční správy ve svém rozhovoru. Či to nám vadí? Podpora ekonomiky obecně, jaká se děje, ekonomika se zaškrcuje a to, že jsme udělali parametrické změny v důchodovém systému ve prospěch důchodců, ano, to máte pravdu, jmenovala jsem ty dvě nejzásadnější, udělali jsme je proto, pane poslanče, protože byl vůči ním obrovský dluh z doby, kdy byl ministrem financí zejména, tedy z té doby váš
váš vlastně Miroslav Kalousek. Tam vznikly ty 40-korunové valorizace. Dodneška si na to důchodci vzpomínají. Proto jsme udělali tyto zásadní změny. Inflační vlna, no tak to je samozřejmě inflační vlna, ano. Prostě to, že vaše vláda neudělala dostatečně žádné kroky, že se nám tady o 25% všechno zdražilo a teď tady tleská pan premiér Fiala, že jsou to jenom 3%, ale těch 25% toho zdražení nikdo neodmazal. Ti lidé pořád budou platit o to více, teď jenom to zdražení zpomalilo, protože už není kam by rostlo, už není kam by ty ceny rostly, už by byly ty služby a zboží neprodejné. Co se týče snižování deficitu. Tak my jsme právě po těch krocích v tom roce 14, které jsme udělali, tak jsme dosáhli před covidem mírně přebytkových nebo vyrovnaných rozpočtů. Toho jsme dosáhli. Bylo to podporou ekonomiky, boji s šedou ekonomikou a nezvedali jsme daně. My jsme naopak daně snižovali. A bylo to v době ekonomického růstu. Pro diváky musí se tady stále připomínat, že to bylo v této době. Ekonomický růst byl a k tomu byly naše kroky. Naše kroky a ruku v ruce jsme dosáhli těchto výsledků. A přišel covid. Ano, slýcháme pořád, že jsme tam dali více nebo méně. Nedávno jsem četla analýzu, bylo to v tom článku Česko, nemocný muž Evropy, bylo to v Die Welt, kde naopak naše pomoc byla hodnocená jako přiměřená. Takže on po bitvě každý generál, ale samozřejmě v té době jsme dělali to, co jsme považovali za to nejsprávnější. A snížení strukturálního deficitu právě díky zrušení superhrubé mzdy, tam jste cílil, co prohlasovalo hnutí ANO, SPD a ODS v roce 2021. Máte pravdu, ale nebylo by to tak vysoké číslo, kdybychom nemuseli ustoupit tam lidovcům a dvakrát zvýšit slevu na poplatníka, tam hnutí STAN a přidat a zvednout parametry rozpočtového určení daní. Ano, to byla podmínka, jinak by to bývalo neprošlo v Senátu a vrátilo by se to s tou obrovskou dírou, kterou způsobili Piráti v divoké noci, kdy se o tom hlasovalo. Já u toho všeho seděla, což mám samozřejmě trošku výhodu. A co udělá tato vláda? Jenom zvedá daně a zpomaluje duchu. Tady jsme až v prosinci 2021, ano, kdy prošlo snížení. Ještě jsme snížení blíž, daní. Jsme u Kalouska. Jako. Máme zhruba poslední 4 minuty. Pojďte reagovat, pane europoslanče, na tu výtku, kterou slyšíme od Aleny Schillerové, ale i od hnutí ANO, že vláda rezignovala na boj s šedou ekonomikou, že nevybírá dostatečně peníze a že místo toho zvýšila daně. Já nejsem ten, který by v tomhle jakkoliv bagatelizoval vliv šedé ekonomiky, také v rámci koalice jsou na to rozdílné názory, ale musím říct, že ten boj by asi měl vypadat jinak, měl by vypadat pomocí opravdu komplexně promyšlené elektronizace daňové správy, tak, aby nešel na úkor poplatníků, aby se neustále nekupily nové a nové povinnosti, co musí poplatník dělat, opakovaně reportovat stejná data a potom je popotahován za to, že ty data úplně přesně nesedí. Já jsem hrozně rád, že v rámci Evropské unie máme návrh na zavedení elektronické fakturace, což je cesta, která by podle mě výrazným způsobem v tomto pomohla. Pokud vím, Česká republika se k němu staví spíše pozitivně, takže myslím si, že jakkoliv já bych asi jako ekonom řekl, že některé ty věci, které se v minulých letech tady zaváděly, dávaly smysl. V tom komplexu to bylo trošku horší, ale potřebujeme podle mě v tomhle opravdu přidat, ale ta cesta je jiná než ta, která tehdy byla zvolena. Co se týká toho covidu, ano, já souhlasím, že před covidem tehdejší vláda vedla docela zodpovědnou finanční politiku, ale v tom covidu se to úplně otočilo. Ty opatření, která měla být dočasná, jenom na dobu covidu byla trvalá a to byl prostě obrovský defekt. A nezlobte se na mě, ale činit Piráty nebo někoho zodpovědné za ten 100 miliardový zásek do státního rozpočtu, to se mi zdá, že se pohybuje někde a výtka k těm kompenzacím za doby covidu byla to doba překotná a velmi, velmi ano, zvláštní. A i od české opozice zaznívaly hlasy, ano. Dávejte víc, dávejte plošněji, dávejte podle jiných pravidel. Doufejme, že toto bude plošná. Velké poučení do budoucna, protože se ukázalo, že všude napříč Evropou i Amerikou
bylo těch kompenzací z toho zpětného pohledu spíš víc, než by mělo být, a zároveň nebyly dostatečně cílené. Čili to já, jestli si všimla, o tom jsem neřekla ani slovo, že tohle by bylo špatně, ale ten velký problém byl, že to měly být jednorázová opatření, která poté, co skončí, měly vytvořit prostor pro to, aby se hospodaření státních rozpočtů zlepšilo, tak jako se v řadě evropských zemí stalo. Jsme nemocným mužem Evropy. Hrozí nám, že budeme Detroitem Evropy, jako nás už píšou i v Americe. Já si myslím, že zatím je příliš brzy říct, ale nemáme už čas na nějaké váhání. Ty hodinky tikají prostě strašně rychle. My jsme spoustu věcí zanedbali a ten čas na to, abychom se vyhli té nemocnici, není úplně dlouhý. Samozřejmě najdete v Evropě země, které vypadají hůř, které jsou slabší, ale musíme se porovnávat s těmi opravdu výkonnými. To už není Německo. Německo je taky docela problematická země, která zřejmě potřebuje velké reformy, což také říká, jak velké reformy potřebujeme my, ale jsou další země, zejména skandinávské země a i země, od kterých by to člověk nečekal, kterým se daří, a my za nimi viditelně zaostáváme. A je to bohužel dědictví, nechci říct vůbec té minulé vlády, ale je to něco, co se s námi vleče velmi dlouhou dobu, neochota dělat ty změny, podceňujeme to, že ten svět se mění, a dostává nás to do situace, kdy to varování, že bychom se opravdu mohli stát tím velmi vážně nemocným mužem, je na místě. Mnohokrát děkuju. Jednu větu prosím, máme poslední. Piráti se z ničeho nevinila, ty udělali chaos, který jsme pak zachránili za cenu ústupku. A jenom ještě maličko, vy jste v Europarlamentu. Víte, že se zavedlo EET pro přeshraniční obchody. Zavedlo a ve vnitřku v naší zemi. Mockrát děkuji. Alena Schillerová, Luděk Niedermayer, mými hosty, děkuju, na shledanou. Vám potěšení, děkuju. A já vás zvu ke sledování Partie na CNN Prima News bez reklamní přestávky. Tady končíme na Primě, mějte se hezky.